Tak, dobrý den, dobrý večer. Vítám vás u dalšího Elden Ringového návodu. Tentokrát se koukneme tady na další návod na jeskyni. Jmenuje se to tam Lakeside Crystal Cave. Jo. Na konci je nepříjemný boss a půjdeme tam z Liurnia Lakeshore. Na konci je tak moc nepříjemný boss, že vám doporučím, kdy pokavať máte nejmenší možnost mít štít, který má 100% physical protection, tak se na něj hodí. Je to Bloodhound. A se štítem je mnohem lehčí. Ale ani třeba tak se mi nepovede na první pokus, uvidíme. Jo, dostaneme se tam tak, že poběžíte podél té skály celou dobu. Až na tu marku, jaký mám umístěnou, já jsem teď v kombatu. Tohle oběhnete tady. Nevím, co to je. Plivače, kytky, těžko říct. Tohle přeskočíme, furt podél té skály, pořád. Všechny kamení, nebo co to je, kusy skal tady přeskáčem. A tady do modrýho velkého krystalu, bum bum, doleva, najdete tady škvírku, dírku. Já si zapnu kapesní svítilnu zase opět, ať něco vidíte. Celá ta jeskyně je celkem v pohodě až na toho bose, jo? Ten je takový trošičku inčejší. Tak. Vezmu Grace. Tak i přesto, že se tady může stát ta bedna podeřená, není, je tady Arteria Leaf. Jo. No, my si můžeme trošku pomoct. Tady je první skovaný. Můžeš postřílet. Tamhle jeden. Lůž žádnej u něj není. Tak. Aby si z toho napuloval co nejmíň, protože tady jich je tak jak. To tak já dám na dálku, mighty shot. Nebudu tam moc vybíhat, protože je tam další. A ještě jeden. Toho už nemusíš nutně střílet, tak já, protože další už tady není. Tady si lootneme Hefty Beast Bones, pak to z nich popadalo. Jo, tady chodí jedna hlídka. Toho zabíjí na dálku toho s tím štítem. Nebo jako tak. Dobře, tak se tam měj krásně. Tak, tady vyběhne ještě jeden, zabijem toho prvního. Zabijem toho druhýho. Poběžíme dolů do jeskyně takhle. Vytáhneš luk. A lukem si vypluješ jenom tohohle jednoho, protože on jich je tam totiž víc. A čím víc mu vezmeš takhle na dálku, tím líp, jo. On je nepříjemný a dokáže zabolet, takže když si ho takhle načneš, vyřešíš to 100x rychlejc. Tak, tady jeden, jo, ono jich tady bude víc, napravo je za bednama jeden, který ho teď nevidíš. Tak. A máme to tady vyřešené. Pozbíráme bedna, je tady talisman. Spear talisman, takže si zase řekneme, co to dělá, jenom tak, ať vidíte. Vylepšuje protiútoky bodnejma zbraněma. Jo, to znamená takový ten útok, jak se kryješ. A po něm vlastně, když tě trefí, tak dáš útok. Když se trefí do krytu, tak pokud je to bodnou zbraní, budeš mít větší damage. Odhaduju, teďko nevím procenta, ale věřím tomu, že to bude zase někde kolem 15 až 20%, což má většina těch talismanů. Tak, teď se vrátíš tady zpátky. Jo. Pokud tě nějak jako to bolelo,
Máš málo lahví, něco takovýho. Jo, já mám třeba málo many, tak si tady dojdu odpočinu k tomu Graysu. Není v tom žádný problém. Jo, natáhneme si zpátky manu, všechno. Co to znamená je, že ten jeden tam pořád zase teďkom bude. Když si věříš, že doskočíš tamhle na to, tak tam může skákat, ale jako nevím, no. Takže já zabiju toho jednoho aspoň. Můžeš zabít i tohohle. Jo, to, on takhle přiběhne jenom, když ten první stihne zakřičet. Jo, jinak nepřiběhne. Tak, teď se běhneme tady. Skočíme sem. Teď. Skočíme tady vlevo. Teď. Zase. Na druhou stranu. Teď tady dolů. V této místnosti budou jako slimáci, co kouzlej. Takže zabiješ jednoho a pak utíkáš do strany. Jo, vždycky se snažíš utíct do strany, protože on kouzlí v přímce takhle. Tak. Teď to tady poberem. V první místnosti jsou jenom tři, takže v klidu. Běžíme dál a hned vlevo těch slimáků tam bude velké množství. Můžeš se na ně vyprdnout, nebo dát jakýkoliv plošný kouzlo a vysekat je tady, že nebudou vědět. A pořídit si z toho trošku zkušeností. Neříkám, že je to moc, ale v zahození to taky není. Tak, pobiješ je a tady si lutnem golden runu pětkovou, jednu, bohužel jenom, ale lepší než drátem do voka. A běžíme dál. Tak, tady jakmile začneš vidět krystaly, tak pomaličku na tu první plošinku. Nemusíš na ten krystal, stačí na tu plošinu, poškození nedostaneš. Sebereš si soft cotton. Smithing stone čtyřkovej, dvojkovej, lumpika, kůži. Tak. Ty slimáci, když budeš moc daleko od nich, oni budou dávat ten rychlej útok. Tak. Než běhneš tady dál, tak tam je Bloodhound Knight. Je potřeba na něj být připravený. Co to znamená? Já si dám životy. Jo, budu vědět, že budu používat Lone Wolfy, radši. Jo, dám si štít, radši. Jo, nějaký, který má 100% tadyhle physical damage reduction. Ono cokoliv, jo. Tady 90, taky dobrý, jo. Ale když mám stovkovej, pojedu stovkovej, že jo. Nebudu bláznit a udělám si to snažší. Takže budete připravený používat tohle, zejména potom, co mám uvřou pejsánci. Tak. Já si teď hodím tenhle buff. Tenhle buff. Použiju manu a připravím si pejsánky. Dám si tam. Tak a už držím blok, musím hojit targetu. Jo, jinak je to špatný. Tak. Jo, a pokaždý, když ho napadne se otočit na nás, tak blokuj. Drž jenom ten blok. No, já jsem ho pustil, blbec. Jo, necháme pejsky, aby nabrali agro, jestli se jim to někdy v životě povede. A zase tam jenom přiskočím s jedním útokem, který on rolne, dobrý. A blok. Jo, pejsek se zase nágruje. Jo, hlídáš si ten blok status. Tomhle tomu útoku můžeš přeskočit, takže můžeš využít. Pustil jsem blok moc brzo, pozor na to. Životy, blok, blok, roll. Ten třetí můžeš rolovat. Jo, ten je silný, vyplatí se rolnout. Blood loss, takže rychle, rychle životy.
Jo, ten třetí útok můžeš buď rolovat, protože on je silný a může, mohl by ti schodit celou staminu, anebo budeš couvat, jo, dostaneš v tom bloku, budeš pomalu couvat dozadu, teď mi to nejde, moc se mi začne otáčet, jo, ale budeš couvat dozadu a držíš blok, jo, a jakmile začne natáhovat ten třetí útok, ten trvá díl, tak prostě můžeš ten blok postit a jenom prostě jít dozadu, jo, a ono to dopadne před tebe. Když budeš stát na místě, trefí tě to, když půjdeš dozadu, dopadne to před tebe. Hned jak to dopadne, jump, silný útok. Jo, bohužel, tenhle boss je o hodně, hodně pokusech, případně pokud to špatně vyjde, takže zejména hodně štěstí, jak ho dáš, proběhneme tady dozadu. Jo, tady můžete pokoukat na krásný tady pobřeží, tady si seberete trajné slily, kterou jinak nebudete mít. Ta se nerespawnuje, takže kdekoliv ji můžete sebrat, a jen tak dál. Cervem tady. Grace, tamhle nahoře je Rune Arc, takže ten se hodí vždycky mít do zásoby. Takže ho vezmem. Jo. Nikde nic dalšího není. Dojdu za paní. Paní nás nejdřív bude nesnášet, ale pak bude dobrá. A přidá se k nám jako Ash Spirit. A pardon. Sem si k ní vydáte, až budete mít jednu půlku medailonu, kterou dostaneme v jiném místě tady. V Village of Albinaurix. Jo, tak tam dostaneme z jednoho pána půlku medailonu a pak teprve pojete k ní a ona si s váma už pokecá a dostanete ji jako Summon Spirita. A já samozřejmě, až ten klíč získám nějako, tak ten půlku toho medailonu, tak vám to ukážu, protože ta je důležitá pro jednu velkou lokaci, půlka toho medailonku, takže já vám děkuju za sledování, mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa.